Věřím, že jste dnešní sváteční den strávili podle svých představ u VIP zpráv. Dobrý večer. Velikonoční pondělí doprovází lidová tradice, kdy chlapci popadnou pomlásku a vyráží koledovat. My jsme dnes ráno navštívili část klanu Soutků, abychom zjistili, že Sára se, jak říká sama, nenechá jen tak z Bůh darma vymrskat nějakými koledníky. Tento svátek si prostě slaví tato početná rodina po svém. Velikonoční neděli strávilo několik VIP osobností na dostihové dráze. Konal se totiž tradiční Medela Cup, který každý rok organizuje čokoládová kráska moderátorka Leila Abbasová. Tak schválně, kdo si umí nejlépe osedlat svého koně? Václava Postráneckého znají všichni jako skvělého herce s nezaměnitelným hlasem. Jeho obdivuhodný talent se ovšem neskrývá jen v herectví. Prozradil nám, že je také výborný kouzelník. Důkazem je prý jeho úžasná rodina, kterou si sám vyčaroval. Zítra se na vás těší Jiří Pomeje. Přeji vám krásný večer a naviděnou.